Já jsem Anky a vítejte se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme escape z kouzelného hradu. Jo. Já teďka úplně. Jo, jak to říkal. Já s tebe zblázním. Ale vzpomněla jsem si. Původně jsme chtěli tohle točit dřív, ale mně se to předtím nenatočilo a pak jsme na to nějak neměli spíš ani náladu to točit znova. Ale jdem si to dát ještě jednou, protože se mi to strašně líbilo, navíc kvůli té hudbě. To je úplně boží. A samozřejmě potom tam byl i ten výpadek z toho Robloxu, takže jsme to natočit nemohli, že jo? Jo, jo, pravda. Je, no, teďka jsme měli to. Vážně, Maki si umřela zas na jednom a tom samém. Jo, já jsem tady minule taky umřela, že jsem si to nevšimla, že tam přesně, prostě něco je. Jinak. Ale to přesně na tom samém začátku, ty jo. Ano, no. Ano. Oho, jdeme tady do vlaku. Jinak, co se týče toho, že vypadl Roblox, no tak vypadl Roblox. I jako četli jsme některé zprávy jako od lidí a úplně jsme si jako s Vendou klepali na čelo, že úplně. A jako to je na tom tak něco hroznýho. Že to jako, úplně všichni hrotíte lidi, jako, nehrotíte prostě to jako, tak. Stane se no, a prostě nešel no, super. No, prostě pokazil se update, tak to museli opravit, v tom není žádný problém přece, ne? No, takže jsme trošku nechápli, že některý lidi úplně z toho dělali, jak kdyby byl konec světa, jo? Není to konec světa. Ne, asi. Takže tak, no. No nic, vrátíme se zpátky sem do obíčka v podstatě. Ano. Jinak jsme teďka ve vlaku, který vlastně je směrem k tomu hradu. A o co jsem se zabila? Vůbec nevím, o co jsem se zabila. Ale co chci říct, strašně nám to tady připomíná Harryho Pottera. Jiné asi, to prostě já jsem se chtěl říct, že to má opět takovej vibe jako Harry Potter prostě. Takovej, ano, nádech. Sice jako nejsou tady takový ty kupečka, jako klasicky jsou Harry Potterovi v tom vlaku, že tam jsou jakoby jenom kupečko jako klasický vlaku, ale jsou tady takhle dvoj. Ale tahle ta část tam je taky, sice tam není tak velká chodba, ale je tam taky, je to z těch posledních dílů, co tam je vidět. Je to asi super. Ano. Okay. A samozřejmě jsou tady lektvary a kouzelný kotlík. Kotlíci, musela jsem nějak to za to, nevadí. No, prostě vypadá to velmi dobře, takhle to jednoduše řekneme, no, že jo? Jo. Byla a jsem. Tady, jak jsi taky říkala minule, že se ti hrozně líbí, jak to je svítí. Jo, přesně, svítí to a navíc pak, že to není takový to, jak to říct, klasický escape bych řekla, že tam nemáte. V poslední době, kdy všude bylo. Jídelny, kuchyně, školy a takhle. A furt jste byli ve sklepě, v nějakém potrubí, ventilačce, jo. A momentálně se nacházíme na nádrží, v podstatě ano. By se dalo říct. Na nástupišti 9 a 3 čtvrtě asi ne, ale. Ale to už ne, protože my už jsme právě u toho hradu, že jo, my už jsme dojeli. No jasný, ale jak jinak, že jo, jako nazvat to, to nástupiště. 9,5. Už není to 9 a 3 čtvrtě, ale 9 a půl, dobře. Počkej, ty se jako vracíš, jo? Ano. Nebo to bude 10 celá. 10 celá. To asi ne. 11 a půl. No, to už je moc velký číslo. Jinak, co jsme si strašně všimli, to se nám taky dost líbilo, jsou checkpointy. Nejsou tady klasický checkpointy, ale jsou tady hezký hvězdičky, který vám i udělají hezký zvuk a zní to mnohem líp. Nebo je to takový kouzelný, bych řekla, přejmě do tohohle toho tématu, takže to je taky fajn. Jo. A to je už hrad. Začátek. Jo, už jdeme na hrad. Tyjo, musím říct, že po pár dnech, po hodně dlouhý době, točím, jako obecně točím, tak je to takový jako vysilující strašně hodně mluvit. Ježíši Maria, prosím tě. No, já nevím, kdy jsem naposledy točila, už je to asi skoro za chvíli, to bude vlastně týden, už je to asi 6 dní. No, plus minus. Možná to je týden. Ale neříkej mi, že když mluvíš s klukama, takže to, že tam a teďka jsem taky s klukama moc nevolala. Jasně, ale jako takhle to myslím, no. No je to takový, no jako jo, ale po většinu času teďka mluví ostatní než já. Takže teďka si to musím, jakoby, jak to říct, nahrabat, aby to tak bylo i doposud. Ano, jinak tak. Všimni si, konečně je tady ta správná věc, že máme tady tvého klona, ale vyznám se, jestli to seš ty nebo ne, protože má čepeček. Jo, a jinak k týhletý místnosti.
když jsme to hráli minule, tak jsem si vzpomněla na scénku ze Shreka, kdy vlastně Shrek si jde pro Lektvar, pro Fionu, aby jako žili spolu šťastně až do konce. Tak tohleto je přesně taková ta místnost, co tam je u té, jak se jmenuje, kouzelná víla. No, když má teďko přemýšlím, ne, dobrá víla. Dobrá víla, ano, ano. Tak tohle je přesně ono, představte si tady, jak tady pak lítej, že jo, ty různý holuby, jak vlastně tam rozlije ten lektvar. Ale holuby? No jasný, že tam jsou holuby, kachny a tak no. No, tak přesně apu. Něco takovýho. Boha. Do prčic okay. Vážně se toho dotknu. Cože, maky se dotkla ropy. No, jo. Protože nevychytala jsem... Vážně jsem tam zahučal? Zatáčku, jo. Očividně... Jo. A jiný, co nás tady strašně zase štve opět, můžete si všimnout, že při každém spadnutí nebo při každém projetí checkpointu, tak nahoře vyskočí tabulka ne-li i dole. Což jo. Pak na konci je strašná škoda, protože si neužijete jakoby tu atmosféru toho hradu, že ho tam pořádně nevidíte, což je prostě pěstí. Jo, například teďka opět, ano, dole. Já mám nahoře. Já mám oboje dvoje. Takže to žádná výhra není. To teda je, počkej, to tady bylo? Tyhle ty lasery? Já myslím, že jo. Si to taky teďka moc nepamatuju, teďka se mi sekl Roblox. Pokračujeme na stejném místě, vypadl nám teďka tady dvakrát internet, super, už se mi to nechtělo točit, ale točíme to zpět, jsme tady na tom místě, kde jsme skončili a Venda tak trochu zapomněl, kde jsme vůbec skončili, tak už pokračoval dál. Ale hlavně já jsem vůbec jako nechápal, jakože jo, už tady, jo. No, no, no. Jinak tady skáčeme po kloboukách, tak jo. Jako good, good, good. Moudrý klobouk. A jinak můžete lidi děkovat mně, že to Makina pokračuje dál v tom točení, protože se jí furt v tomu přemlouval, viď? To je pravda, to je pravda. Já už takový to. Tak když tam nejde internet, tak já si asi půjdu lehnout. Jo, takže něco takovýho. Tady dokonce skáčeme po hulkách kouzelnických. Jo, přesně tak. Je, pozor, Maki. Je. Někdy si říkám, teďka oprávněně jsem teda jako umřela, ale někdy si říkám, jak jsem někde mohla někdy umřít. Jako na něčem, protože jako mi to třeba hlava nebere. Ale dobrý. Jinak tady máme trošku napodobeninu nějaký šachty v podstatě. Jasně. Sice ano, jsme v šachtě, ale není to tak, jak to říct, takový ten... Taková ta klasická šachta, která vypadá dost odporně, ale tohle by vypadalo strašně dost temelé, jak to byl růžový. Jinak tohle to mně přijde, že jak příčná ulice. Příčná, ok. Jakože máš tady ty hůlky a takhle jako prodej obchůdky, jo, když tam byly. Tak. To si můžeš, ne, nemůžeš se tam dostat. Už se mi zhá, že se můžem dostat na nějaké tajné místo. Asi ne. No ne, bohužel, je tam nějaká bariéra. Maki je třeba bez vlasů. Skrz tohleto, jo, že vy už vlastně sejdete, nemáte jako čeho se tady dotknout, jo, když prostě uděláte ten krok. Ne, vy umřete. Vy tam prostě musíte skočit. Ano. Takže tak, radioaktivní voda. Opět. Ne! Co to nedoskočilo? Já to chtěl vzít tam tudy tou druhou stranou. Jasně, abyste měli rychlejší, ale to bylo jo. Fakt celkem tlustý. Jinak jsou tady strašně roztomlý dýně, takže jako je to škoda, že to nevyšlo na Halloween, ale řekla bych, že nám to hezky vyjde na Den mrtvých, na dušičky, takže asi tak. To je druhýho, že jo, listopadu. Ano, ano, ano. Já vůbec nevím, kdy tyhle ty svátky většinou jsou, to je hrozný. No. Takže nezapomeňte na blízký, který už mezi náma nejsou a jsou na hřbitově. Ano. Hezky jsem si taky zapálila svíčku. Takže tak, jinak tady máme divný, jo, to je přehrada. Ne. Jo, Venda je taky plešatej. Teďka si nevím proč, ale ze zadu si trošku vypral jak Krusty. Co? Jo, je to divný. To je fakt divný. O, teď je kouzlo. Ano, kouzlo, který neumím přejít. Kouzlo takhle zatočený do kolečka. A vypadá to hezky, jaký to svítí. Maky. No. Na mě to je asi dostatečně až moc úzké,
A jak je to ještě tak jako zaoblené, tak mi to trošku dělá problém, přiznávám. Vypadá to na to. Přiznávám. Jinak už pomalu se blížíme snad už k hradu, jo, my se zase trošku oddalujeme. Jinak tady teďka máme před sebou skleník, tak jsme si hned říkali předtím, že to je skleník, kde pěstují mandragoru, ale on to vlastně je takový skleník, ne skleník, jo. Skleník sice ano, ale nic v tom nepěstujou. Jo, skleník bez ničeho. Ano, skleník bez ničeho. A zase kouzlo. Ano, ano. Ty vogu, tak teďka jsem už myslela, že spadnu. Tentokrát je takový zelený kouzlo, takže ano, ano, taky předtím dobra. Bylo takový růžovo-fialový něco takovýho. Tady máme krásný lektvary. Dobrý. Ty Bůh ví, co by v tom bylo. Taky nasedni na koště a jedem. Ano, koště. He, a oni mají i takový partikly okolo sebe. Jo, přesně tak. A přijde mi, že jako některý mají víc, některý méně. Možná se mi to zdá, ale možná taky ne. Jinak, jo, my už jsme na konci. Vidíte, tak sami jsme se ani moc jako, nebo takhle. Nebyli jsme tak daleko od konce. Máte tady nějaký hrádek a skluzavku, která je taková nic moc. Jinak takhle se můžeme podívat na ten hrad. Co se děje, pomoc? Nejdu až tak blízko, ten hrad, vypadá to strašně hezky i takhle. Jo. Jediný, co jsem snad říkala, že mi tam něco chybělo, ale na to si už teďka nespomenu. Jo, to vevnitř, abychom viděli, jak to tam vypadá, jo. Třeba tam mohli tam dát ty to schodiště, hejbancí. Pravda, třeba, ne, no, obecně schodiště, spíš jakože obecně, abychom byli v tom hradu, protože je to utíkání z hradu a my jsme vlastně byli jenom okolo hradu a ne v hradu, ale byli jsme všude jinde a ne v hradu, chápeme se. Jo, přesně tak. Takže to mi tam trošku chybělo, ale jinak bych řekla, že good a takhle se mi to mega líbí. Mega se mi to líbí, takže asi tak. Je to fajn. Zkuste si to zahrát, snad se vám to bude líbit, nebo v případě, pokud se vám to takhle líbilo, tak to je good, co bych řekla, takže asi tak. Mějte se krásně a my se uvidíme do dalšího videjka, už se mi motá jazyk, takže asi tak. Mějte se krásně a čus. Čus.